Deník Ruth Bryanové, rok 1834. Devatenáctého ledna. Závěr minulého a začátek tohoto roku byl poznamenán zkouškami a úzkostmi. Kéž je Pán posvětí. Stydím se přiznat, že stále dokola padám, ale minulá milosrdenství mě povzbuzují k naději, že Pán opět obnoví mou duši. Máme zítra s maminkou v plánu odjet do Birminghamu. Pán nás a naše obydlí v naší nepřítomnosti ochraňuj a dej nám takovou míru zdaru, jaká prospěje našemu duchovnímu životu a boží slávě. Kéž nás přivede domů v pokoji a bezpečí. Moje mysl je poněkud sklíčená. Pane, posilni mou víru. 2. února. Když se dívám na milosti, kterých se mi dostalo v posledních 2 týdnech, rozplývám se v úžasu a přeji si, aby mé srdce roztálo vděčností. Do Birminghamu a zpět domů jsme dorazili v bezpečí. Naše obydlí bylo během naší nepřítomnosti zachováno v pokoji. Lidé, u nichž jsme pobývali, se k nám chovali velmi laskavě. Mé drahé mamince se dostalo skvělé podpory ve značných starostech a únavě a dosáhli jsme vyplacení dědictví, které nám zanechal můj strýc J., což značně přispěje k našemu pohodlí zde na zemi. Věřím, že moje milovaná maminka si teď dopřeje více odpočinku a pohody než dříve. Ach, kéž Pán naplní naše srdce vděčností a k tomu, co nám dal, přidá své požehnání, neboť bez něho bych se z jeho darů jen třásla. Nejdražší Pane, dej nám milost, abychom žili ke tvé slávě, abychom upínali svou náklonnost k věcem nahoře, ne k věcem na zemi, a dopřij nám mnoho společenství se sebou samým. Ať se ti podobáme a radujeme se z tvých cest a z toho, že tě uctíváme. Nyní se stydím za svou dřívější nedůvěru. Ebenezer. 16. března. Mám za sebou období světského schonu a žel i velké duchovní mrtvosti. Pán ať mě obživí. Od té doby, co jsme přijeli z Birminghamu, jsem z kázaného slova měla jen malý užitek. Nechci kritizovat kázání, jen se obávám, že starosti tohoto světa mají na mou duši špatný vliv. Poslední 2 dny mě sužuje staré pokušení, avšak v jiné podobě. Pán mě ochraňuje před tím, abych podlehla. Ale žel při první příležitosti jsem podlehla. Pohrávala jsem si s pokušením. Své vynalézavé a hříšné fantazii jsem přenechala otěže. A pak, když jsem se chtěla vrátit po svých stopách, se to mnou smyšlené částečně uskutečnilo. A to, čemu jsem se oddávala ve fantazii a pro zábavu, se díky shodě okolností stalo stálým a trýznivým břemenem na mých prsou a ukázalo mi na nebezpečí toho, když člověk opustí svou strážní věž. Kéž mi Pán odpustí a vysvobodí mě z pokušení a řekne bouři, utiš se. Vím, že může a věřím, že to udělá. Text pana B. z dnešního rána zněl: jen srdce zná hořkost vlastní duše. Přísloví 14:10, což byl pro mě velmi příhodný text. Můj hřích a jeho trest se oba odehrávají uvnitř duše a žádný tvor o nich neví. Ale oko mého nebeského Otce je na mě upřeno a doufám, že tím, že z mého hříchu učiní zároveň trest, mi uštědří cennou lekci. Přinese slávu svému jménu a pokoří mne v prachu. Jeho cesty jsou nevyzpytatelné a ze zla vyvozuje dobro. 29. března. Moje mysl byla milosrdně zbavena břemene. Kéž mé srdce přetéká vděčností a můj jazyk chválou. 20. dubna. Kéž Pán řídí mou cestu a uschopní mě, abych se mlčky sklonila, když řekne: přestaň se vzpírat. On jediný zná pocity, které hýbou mým nitrem a věřím, že nebude lhostejným pozorovatelem. Kéž mu vše v důvěře odevzdám a trpělivě čekám na jeho vůli. 3. srpna, neděle.
Jsem velmi sklíčená. Hle, jsem ohavná, plná hříchu a nevíry. Vrhám svou bezmocnou duši na Ježíše. Je mou jedinou nadějí na život a spasení. Ale necítím bezpečí, po kterém toužím, když slyším jeho slova. Kdo v něho věří, nebude zahanben. Věřím, Pane, pomoz mé nevíře a umožni mi přijmout svědectví tvého slova, aniž bych se ohlížela na pocity. Chci si uvědomovat, že u tebe je temnota jako světlo a věřit, že mě miluješ, i když třeba skrýváš svou tvář. Večer. Když jsem truchlila nad svou neplodností, náhle mě napadlo, že myslím víc na ovoce než na samotného Ježíše, že chci přinášet ovoce, z něhož bych se mohla radovat, místo abych oslavovala jen Krista. Máme se radovat právě, když jsme sami v sobě zcela neplodní. Je-li to správný pohled, ať mě v něm Pán utvrdí. I kdyby fíkovník nevypučel, réva nedala výnos, selhala plodnost olivy, pole nevydala pokrm, z ohrady zmizel brav, ve chlévech dobytek nebyl, já budu s jásotem oslavovat Hospodina, jásat k chvále Boha, který je má spása. Abakuk 3:17-18. 4. srpna. Včera večer po bohoslužbě jsem byla obdařena úžasným projevem Ježíšovy lásky a milosti. Má duše byla naplněna bouřlivou radostí. Jaká dobrotivost. Kéž jsem vděčná a dobrořečím jeho jménu. 13. srpna. Mou mysl zahalila tma. Můj spasitel se vzdálil a má duše truchlí nad jeho nepřítomností. Nic na zemi nemůže zaplnit prázdno v mé duši, ani si to nepřeji. Toužím však, ač v temnotě, udržet si důvěru v něho, což se mi nedaří. Mé srdce je ustrašené. Bojím se, aby nakonec všechno dobře dopadlo. Pane, dej mi více víry. 14. srpna. Moje drahá maminka byla včera docela špatná, ale dnes ráno už je to lepší. Odpoledne ji zachvátily náhlé a prudké bolesti, které mě velmi znepokojily. Pán ať jí udělí obnovující milost a připraví nás obě na celou svou vůli. Jak se mi chvěje srdce při pomyšlení, že bych měla ztratit milovanou rodičku. Pane Ježíši, posiluj mou víru. Dej, ať rozeznám tvou ruku a řeknu, buď vůle tvá. Drahý Spasiteli, učiň mě méně tělesnou a více duchovní. A je-li ti to milé, uzdrav mou nejdražší matku. 19. srpna. Včera v noci jsem se probudila prudkým záchvatem kašle. Nemohla jsem téměř dýchat a kdyby mi Pán nedopřál úlevu, v několika vteřinách bych se ocitla na věčnosti. Cítila jsem se poté velmi rozrušená a nedokázala jsem spočinout ve vědomí, že kdyby se závoj smrtelnosti přece jen odhrnul, má duše by byla v bezpečí. Drahý Ježíši, nenechávej mě v nejistotě. Přijď a ukaž mi mou skutečnou situaci. Posilni mé slabé nervy a slabou víru. Ty mě můžeš náhle povolat do své přítomnosti, ale ať už mě na smrt pošle cokoliv, setkej se se mnou na břehu Jordánu a pak se nebudu bát rozbouřeného přílivu. Nevzdaluj se, drahý Spasiteli, když mé srdce a tělo selhává a svět se mi vzdaluje z dohledu. Ach, přijď, abys byl silou mého srdce a mým údělem navždy. Díky tvému jménu, Pane, za milosrdenství zachování. Vepiš mi do srdce vděčnost za pozoruhodné milosti, jimiž mě obdařuješ. 28. srpna. Věřím, že Pán se mnou učinil velké věci, raduji se. Žalm 126:3. Totiž, že mě nyní uvádí do svobody evangelia a ukazuje mi více jeho prostoty. Slovo říká, kdo věří, bude spasen. Věřím v drahého Pána Ježíše. Vrhám na něj svou obnaženou, bezmocnou duši, aby ji spasil. On je mou jedinou nadějí a útočištěm. Pošle mě snad s prázdnou pryč? Ne. On je osvědčený kámen, nejpevnější základ. A já věřím, ne bez chvil, kdy pochybuji, že získá slávu svému velkému jménu tím, že mne zachrání. Mne hnusnou, odpornou, peklo zasluhující. Díky a chvála tobě, obdivuhodný, drahocenný Spasiteli, za tuto naději
Ať je má víra jakkoliv slabá, dovol mi bezmezně ti důvěřovat, na nejvýš tě milovat a být s tebou celou věčnost. 28. října neděle s večeří Páně. Nebyla jsem obdařena požitkem zkázaného slova, ale bylo mi umožněno u stolu Páně jakoby se chopit Pána Krista a s naléhavostí k němu volat. A ačkoliv se zdálo, že se přede mnou skrývá a že mou prosbu odmítá, přesto jsem stále prosila. Neuschopnil mne snad k tomu on sám? Ano, a já mu za to dobrořečím. Spočívám na zaslíbení, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Jan 6:37. Nejsem sice obdařena citelným projevem zájmu z jeho strany, přesto však věřím, že, ač jsem ubohá, odporná a vinná, nikdy nezahynu, protože je mi umožněno svěřit svou duši Kristu, aby ji spasil a věřit, že on nikdy nedopustí, aby duše u jeho nohou zahynula. Toužím slyšet, jak říká, miloval jsem tě odvěkou láskou. 30. listopadu. Měla jsem velké požehnání z dopisu od reverenda Ralfa Erskina jistému panu Fischerovi, v němž jasně ukazuje rozdíl mezi vírou a pocitem. Často podobným způsobem klopítám. 25. prosince. Můj spasitel skrývá svou tvář, já se trápím a má mysl je temná a sklíčená. Dnes ráno jsem slyšela velmi duchovní a prostou řeč pana S. Věřím, že mi to přineslo užitek, ale toužím po novém projevu lásky svého vykupitele. Chci trpělivě snášet Pánovo trestání, protože jsem proti němu zhřešila, ale nedokážu se smířit s jeho nepřítomností. Vrať se, Pane, jak dlouho ještě?